Spomínal si na story s Romanom Pomajbom, to je si myslím jedna z takých tých lepších historiek, lebo je ona, musím k tomu dodať dve veci. Na tých letiskách sú štandardne piloti alebo ľudia, zamestnanci, ktorí sú zvyknutí na rôzne veci, na rôzne... Čiže oni sú takí znudení na letiskách. Fakt tam preletí lietadlo, pristane, kto im je to úplne útrum jedno. Áno. A tí piloti tiež takí znudení. A vždy je tam aspoň 12, 14, tak tam sedia, čo si vystúpi niekto, tak vlastne je to... Není tam moc ani komunikácia, ani nič. Raz som išiel vlastne Romana Pomajba, som ti bral z Liptovského Mikuláša do Žiliny, čo je asi jeden z najkračších úsekov vôbec na svete. Áno. Kde sa to z letiska... To vzlietne, že už pristávaš. Áno, viac menej, len cez hory prejde, že akéby. No ja som s Romanom vlastne zlietol, a on letel prvýkrát so mnou v živote. A keď sme boli nad horami, tak on si to tak zo začiatku točil. A keď sme boli nad horami, tak som si všimol také polotočiace manévre v jeho, toto aj také chytacie zrazu. A išli sme na predstavenie partičky z hodou okolností vtedy v Žiline. A pristáli sme. A teraz si predstav 12 týchto znúdených ľudí na tom letisku a tak. A on vystúpil z toho kokpitu, vystúpil, že ja žijem! Ja som to prežil! A začali všetkých obývať tí znúdení ľudia, boskávať ich začal, že kde tu máte nejaký chlast do nich? Tak našiel u nich v šatyni nejakú slivovicu. Ano. Všetkých vás pozývam! 12 ľudí úplne zvlášť, prekvapení, neviem čo, vypili si tam s ním, lebo nevedeli, že čo sa deje. On si vypil asi 7-krát za sebou takto. A potom na predstavení on celú dobu rozprával, on takto sedel na tej stoličke vždy a... Ja žijem. To je taký 20-minútový interval. Áno. A potom mi rozprával, že on prežil asi najväčší stres svojho života, lebo on si až hore uvedomil, že vedľa neho sedí kolega a nie akože regulérny pilot. Áno. Neveril ti, neveril, neveril ti, že no, toto... Takže to takým šokom prežil. Mu to došlo, no. Zbláznil sa to. No, však, áno. A odvtedy vlastne... A odvtedy... Áno. Napríklad spomeniem, keď sme išli prvýkrát s Modusom, sme v 70. roku išli do Švajčiarska hrať. Mm-hmm. A samozrejme, ja som vlastne až tam som oslovoval 19. narodeniny, takže sme išli do toho Švajčiarska, samozrejme autá sme nemali, aparatúru sme mali také porobené bedničky, neviem čo, a išli sme vlakom z Viedne do Cirichu. Vtedy s nami hral na basu Vlado Kašaj, bol taký políglot. Všetko moc tedy nevedel tie jazyky, tak si mal takú kišku, že nemčina pre samoukov. Hej. A my sme nasadli, najprv sme išli na Südbahnhof, lebo vtedy bol Südbahnhof vo Viedni z Bratislavy. A potom sme sa museli premiestiť na Westbahnhof, lebo ten išiel do Cirichu. No sme sa s jakými trablami a tak sme sa tedy premiestnili aj s tou aparatúrou, so všetkým na ten Westbahnhof, podali sme to na vlak a Vlado Kašaj sme sedeli v takom kupe a tam sedel taký nejaký mladý Rakúšak oproti nám. Vlado Kašaj vyťahol tú nemčinu pre samoukov a tam bol, že Vojs kolege Wagner. Wie heißt du? Und so weiter. Celé frázy dával. Dával, hej, otázky tomu Rakúšakovi. Hej, a on sa na ňu tak chvíľu díval a potom povie, a fita ty sa mne delat prdel, jo? Takže to bola taká jedna z prvých... Ale to bol jeden z najmomentov Modusu. Áno, teraz sa posmeme do Elánu. Ale ešte, ešte one... Keď sa len posunieme, sme vystúpili v Cirichu. Ja ešte pokračujem, dobre. Lebo Vlado exceloval v tomto, tak tam nás čakal ten manažer, ktorý nás ako potom umiestňoval, kde sme hrali. Na Vlado došiel na Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, no. Takže... Naučil sa. No. To bolo. No. Už vedel kompletne. No tak jasne. No. No. A na tebe na tom ostrove nic není. Jo, tam já vůbec, já tam jezdím už asi 8 let a vždycky si divím, ano. Vždycky to nechápu, proč tam vlastně jezdíme. No to jsem se chtěl opýtat, na co tam jdete vlastně? No vůbec, tam říkají, že je dobrý vzduch. Jo, no tak to. No tak, dobře. Nesmíte tam jezdit, autem to necháte v přístavu, pak vás tam dovezou. A tam nic není, jenom ty lidi se tam takhle potkávají a jsou tam dvě restaurace a nic. Ale je tam hodně nejrůznějších druhů ptáků a taky se říká, že když má někdo štěstí, že může uvidět tuleně.
No a to je všecko, jinak vůbec nic. No tak to hoci kde. Jo, no já jsem nechtěla poutat tam tu pozornost, ano. Takže jsem pořád mapovala jako ten písek, jako takovou chvíli. A pak takhle už jsem si říkala, už tady moc na té pláži těch lidí, jako není jenom. Ta moje rodina tam byla, ale tak jsem tak nenápadně, se taky jakože smočím ty nohy v tom moři, tak jsem šla. Ale teď ten písek, jak je to ty přílivy, odlivy, tak on je pohyblivý ten písek. Takové, já mám malý vlastně nohy, ale jinak nejsem takhle jinak. Jsem teda malá, ale jako určitým směrem nejsem tak malá. Takže jsem se tak dost bořila, bylo mi to nepříjemný. No ale došla jsem, smočila jsem se v tom moři, zařvala jsem, jak je to ledový, a v tu chvíli přišla sedmá vlna. Sedmá vlna je vždycky největší. To se hovorí, ano, že? Ano. A ta sedmá vlna mě tak jako podkopla, semlela, teď se mnou rotovala, že jo. Já jsem byla úplně vyřízená, já jsem si myslela, že jsem mrtvá, utopená. Ale pak mě ta vlna tak jako vyhodila a vyplivla. A já jsem ležela na tom písku mokrý a si říkala, žiju. Dobrý. A chtěla jsem se zvednout a najednou jsem si všimla, že jsem sice na písku, ale že jsem na ostrůvku. Že vlastně ta vlna veliká vytvořila takovou dunu v tom moři. Ano. A že ale tam je moře všude. Ostrovček, a že more. Já jsem na tom ostrůvečku, ležím jenom já a radci přiletěli. Ale to jsou radci velký jako krůky. No, to byly v tom horore, vtáci, tam to byli taky. No obrovský radci, prostě jako husa, labuť, prostě příšerný radci. Teď v tu chvíli se mi vybavilo hned, že jsem četla nějaký válečný román a že tam psali, že radci za války těm mrtvým vojákům, co plavali v moři, vyklovávali oči. Tak teď já jsem se úplně bála mít otevřený oči, že jo. Teď jsem jenom tak mouřila oči a mapovala jsem zase tu situaci, kde jsem. Mně bylo jasný, že já se nedostanu na ten břeh, protože tam právě byly strašně veliký ty vlny. Teď jsem se chtěla zvednout, to mi ujížděly ty nohy. Teď mě napadlo, že já se provrtám až do Austrálie tím pískem. Takže já jsem se opírala o předloktí, takhle jsem od těch hradsků, že jo, jsem, aby mě nevyklovali ty oči. A pak jsem viděla na pláži svého zetě, tak jsem tak jako uboze jsem na něj tak jako mávala. No a teď jsem tak jako ostřil pořád, nosí brejle ten můj zet. Tak koukal, pak tam začal svolávat i ostatní lidi, teď oni všichni taky tak jako koukali, že pozri, jeden... Pozri, až doplávala, perfektné, no. Perfektné. Pak, no. Pak jeden z nich měl dalekohled, tak si přidávej ten dalekohled. No a ty zase všichni koukali, že úplně jsem se tak rozšilovala, jako co. No a pak teda přiletěla helikoptéra. Helikoptéra. Tam stejně z toho přístavu se buď můžete dostat trajektem, a nebo helikoptérou. A ta helikoptéra nade mě spustila záchranáře. A ten záchranář mě ovázal takhle lano, kolem pasu a kolem krku. A teď já jsem si myslela, jako, že mě zvednou. No ale to se asi báli. To že by neodletěli jako? Tak dohádám. Představte si, že oni mě potupně, jenom takhle nízko nad hladinou, jako smejkali. Ono to bylo tak 50 metrů jenom k tomu břehu a tam mě vyplivli, hodili i s lanem. Já jenom chci říct, proč to tak strašně dlouho trvalo tomu mýmu zeťovi. No. A těm lidem, když něco organizovali, tu záchranu. Oni si totiž mysleli, že mají právě to štěstí a vidějí tu leně.